Jak už jsem říkal, integrování není takový mechanický proces, postup, jako byl u derivací. Je to mnohem složitější počítání, člověk si musí napočítat hodně příkladů, aby věděl, jak postupovat. A jedna z metod, kterou my budeme využívat při počítání integrálu, je metoda per partes. Tato metoda vychází přímo z věty o derivaci součinu dvou funkcí. To si pak ukážeme, proč je to pro nás důležité. Teď věta tedy k té metodě per partes. Zas máme tedy nějaké funkce dvě, fx a gx, a obě mají tedy na otevřeném intervalu i spojité derivaci, tedy jsou tam, existují ty primitivní funkce. Potom tedy platí následující vztah. Ty jste z toho asi zmatený, ale tenhle ten vztah se budete muset naučit nazpaměť, protože ten nám například bude pomáhat, když budeme chtít spočítat integrál z téhle z té funkce. Co byste ale mohli mít jako takovou pomůcku, kdo se to nechce učit nazpaměť, tak si odvodíme, jak jsme se vlastně k tomuhle tomu dostali. Ukážeme si takový důkaz, který zaprvé bude dobré ho umět, ale bude tam i jedna část v tom důkazu, kterou byste si měli vždycky uvědomit u integrálu. Takže začneme. Ten důkaz, jak jsem říkal, metoda per partes vychází z věty o derivaci součinu dvou funkcí. A teď, co ta věta tady říkala. Měli jsme součin nějakých dvou funkcí, fx a gx, a chtěli jsme zderivovat. Takže jsme to derivovali tak, že jsme nejdříve zderivovali tu první krát, tedy tu druhá, plus zase ta první krát zderivovaná ta druhá. Tedy, když budeme mít součin x krát ln x a chceme to zderivovat, takže nejprve zderivujeme tu první funkci, což je 1 krát ln x plus, a teď to x krát a zderivovaná ta druhá funkce, což je 1 lomeno x. Teď máme tedy tohle. My provedeme jakou úpravu a ta bude spočívat v tom, že celou tu rovnici zintegrujeme. Prostě před to jenom zapíšeme integrál, takže bude vypadat následovně. Pro ten náš modelový příklad to vypadá takhle. Jo, tady se vykrátily ty x, takže tu máme integrál 1 dx, ta jednička se tam nepíše, píše se tam pak jenom to dx, ale radši jsem tu sem ještě napsal tu jedničku. No a co teď s tímhle s tím? Teď se dostáváme k důležité části, protože my víme už, že derivace a integrály jsou vlastně k sobě inverzní. Tedy, když uděláme integrál z nějaké derivace, tak se vlastně vyruší. Jo, ten integrál s tou derivací. To znamená, že jako bychom to v uvozovkách mohli tohle škrtnout a tohle škrtnout. Takže budeme tu mít součin těch samostatných funkcí. Prostě tohle se vyruší s tímhle s tím. Jo, a máme tu tedy pak nějak ten integrál z tohle součinu a z tohle součinu. Takže přepíšeme si to ještě zde. Vypadá to následovně. No a teď už uděláme poslední takovou úpravu a to je, že převedeme tuhle tu část na pravou stranu. A vyjde nám tedy následující. Co když my se podíváme sem, tak vidíme, že je to vlastně úplně stejné. A tady pro ten náš případ nebo příklad to značí tohle. Tedy jak spočítáme vlastně integrál v tomhle případě tedy z ln x dx. Tedy z toho plyne, že když vy si nebudete pamatovat tenhle ten tvar, jo, tedy tu metodu per partes, zapomenete vždycky, co se tam derivuje a jak, tak stačí, když si budete pamatovat jenom tu větu o derivaci součinu, vlastně jenom tuhle první část a pak, že se to musí zintegrovat. A tohle z toho vám pak vypadne. Jo, je to taková pomůcka. No a my si hned v dalším příkladě ukážeme vlastně integraci téhle z té funkce podle té metody per partes a uvidíte, že nám vlastně vyjde úplně to samé, jako jsme tady udělali v tom důkazu. A jak jsem říkal, ukážeme si typový příklad. Víte, ona ta metoda per partes, ona není složitá. Svým způsobem je to jenom naučit se dosadit do tohohle z toho předpisu, ale ještě až si ukážeme substituci, tak potom bývá problém poznat, zdali budeme ten integrál řešit pomocí metody per partes nebo pomocí substituce. Také se setkáte, a tady bude ten příklad, že budete třeba muset dvakrát za sebou použít tu metodu per partes a tak dál. Jak jsem říkal, začneme tedy tím integrálem z ln x. Tohle je takový úplně typický příklad, se kterým se vždycky setkáte ve škole. Dejte si zde pozor.
vy vidíte lnx a nejspíš spousta z vás by teď napsala, že se to rovná 1 lomeno x. A to je špatně. Derivace z lnx se rovná 1 lomeno x, ne integrál. My teď hledáme, co musíme zderivovat, jakou funkci, aby nám vypadl logaritmus x. A budeme tedy postupovat následovně, abychom vlastně zjistili si tyhle, nebo musíme si označit tyhle jednotlivé části těch funkcí a pak tam pouze dosadíme. Takže postupuje se tímhle tím způsobem, vždycky tady uděláme takové závorky a teď musíme zvolit ty správně ty funkce. Tohle a tohle. Tady je to, nebo tady si představte, že vlastně předtím lnx je vlastně nějaká konstanta, bude tam jednička, že jo. Protože to, když ji tam nenapíšete, tak to vypadá furt stejně. Takže my si uděláme, že to f s čárkou je 1 a g x funkce bude ten logaritmus. Teď musíme zjistit tu modrou funkci. A když se na to podíváte, tohle je něco zderivovaného, to něco je tedy u nás jednička, a ptáme se, jak zjistíme tedy tu původní funkci. Tedy, co jsem musel zderivovat, abych dostal jedničku. Tedy udělám integrál z tohohle, jo, to je nějaká, to je jednoduchý, takže to je x. Když zderivuju x, když udělám f s čárkou x, tak je to 1, to je jasný. No a to druhý je, ta druhá funkce tedy, to je ten lnx a teď potřebuji zjistit její derivaci, že jo, protože je tu ta čárka. Takže zderivuju tohle a to se rovná tedy 1 lomeno x. No a teď už pouze dosadím podle toho z toho vztahu. Takže tu modrou, že jo, krát to g, to je lnx minus integrál tedy ze součinu těchto z těch dvou funkcí. X se nám vykrátí, takže tu máme integrál tedy z jedničky, a což je jasný, už to je x. Tak a vyjde nám tedy následující. To, v čem můžete udělat u té metody per partes chybu, když tedy už budete vědět, že se to dá spočítat pomocí per partes, tak je právě v tom zvolení těch funkcí, jo? Která z nich bude ta s čárkou a která bude ta bez té čárky. V tomhle případě, kdybyste si to obrátili, bylo by to obráceně, a zvolili bychom si ten logaritmus x jako ta f s čárkou, tak musíme zjistit tedy, co jsem musel zderivovat, abych dostal lnx. To znamená, co jsem musel zintegrovat, nebo co musím zintegrovat lnx, abych dostal tohle. No a vidíte, že to my tu vlastně řešíme, takže to nejsme schopni určit. A nebo se vám může stát, že to budete schopni určit, ale třeba se vám to zacyklí, že vám tam furt bude třeba růst potom jakoby ten polynom, že bude druhý, třetího stupně a tak dál. Jinak zkoušku byste si samozřejmě mohli udělat tak, že tohle si zderivujete. A když tohle si zderivujete, tak vám vyjde lnx. Že jo?